Chcete popcorn nebo něco dobrýho? Děkuju všem za to, za ty dárečky, ale budu vyprávět. Takže pšt, nerušit. Jinak. Ale jakože prostě jako... Jednoho dne jsem se narodila prostě, jo. Furt říkají, že čáp nosí děti, vrána nosí děti, ale mě nikdo takový nepřines, jako jo. Když se podíváte na nebe, vidíte čápa, vránu, nic takového nenesou. Nevyklubou vás z břicha, že jo, prostě. Takže jako dobře. Narodila jsem se, byla jsem taková hodná malá holčička, která prostě jako poslouchala, byla vzorem všech. To se samozřejmě zkazilo. No a když už jsem dospívala, tak samozřejmě jako... Hele, co si budem, jo, jako chodili jsme na lov, jo. Ty si blondýny, když chodí na lov, tak to vypadá asi takhle. Ale byla jsem po rozchodu, jo, to vám musím tenhle zážitek prostě říct. Říkala jsem, že to nenechám prostě, abyste se to nedozvěděli. Takže, normálně prostě jednoho dne jsem byla po rozchodu. Jste po rozchodu, spíte nebo nespíte. Jíte nebo žerete furt, že jo. Já jsem vždycky ten druhý příklad, jako jo. Spím dlouho a ještě žeru furt. Samozřejmě čokolády. No takže jsem prostě jako jednoho dne jsem se probudila a říkám dost. Nebudu myslet na toho bejvalýho, jdu se bavit a půjdu lovit. Jo, tak jsem prostě jako se rozhodla jednoho dne, že půjdu lovit chlapy. Hele, nejdřív jsem si došla do sprchy, zbudila jsem se ve 3 odpoledne, znavená životem, že prostě jako všechno jsem vzdávala, že jo. No tak prostě jsem si došla do sprchy, no a pak jsem si stoupla před to zrcadlo, že vzala jsem si prostě spodní prádlo, hele, růžový krajkový kalhotky. Komu by se to nelíbilo, že jo? Podprsenka, pušapka, jedině pušapka. No jo, ale když máte tak malý prsa jako já, tak ani v té pušapce to nevypadá, jako že tam něco máte. No dobře. Hele, měla jsem Bravíčko tenkrát, jo, to byl takový časopis pro náctiletý a byly tam ty rady takový, jo. Byla tam sexuální poradna, ale to prostě necháme bejt. Každopádně tam byla jedna rada, jo. Byla tam prostě jako, že jestli chcete dosáhnout většího poprsí, vezměte si ponožky srulovaný a strčte si je přesně pod to prso. Dobře, tak jsem si strčila ponožky. Tady ty, mimochodem, jo. Tak jsem si je strčila pod ty kozičky. Hej, takový výstřih jste ještě neviděli, jako ten byl, jako prostě fakt jako perfektní. Dobře, tak jsem si vzala topík, že jo. No, vlasy, jako, samozřejmě, hele, to bylo hrozný. Vyfénovala, natupírovala. Ne, takhle jít nemůžu. Dobře, skončila jsem u culíka, protože mám skvělej příčesek. Budu mít krásný prostě jako dlouhý vlasy, hustý culík prostě, kam se na mě bude hrabat nějaká Naomi Campbell, jako jo. Hele, fakt jsem byla top. No tak prostě nějaký pudřík, protože prostě moje mamka jako jo, říkala jako nikdy se nemaluj, jo, protože když jsi na diskotéku, nikdy nevíš, u koho skončíš a až se ráno probudíš vedle nějaký frajera, tak prostě jako zjistíš, že má v posteli úplně jinou, jako. No takže jako já jenom pudříček, trošku řasenku, ne, trošku rtíky, jako a prostě jako říkám dobrý. Takhle bych mohla, jako jo. No tak dobře, a teď co si vemu jako dolů? Tak jsem si myslela, jako šaty jako neklapnou, protože už mám topík, že jo. Tak jsem si říkala, jako dobře, jako vemu si šortky. Ale z mojí prdeli jako šortky úplně ne, takže prostě jako žádný vykrojený šortečky, aby mi vykukovala prdelka. To fakt ne. No tak jsem to stáhla na minisukni. Úplou, krásnou minisukni, jo, prostě bomba, jako jo. No jo, jenže otočila jsem se jako proti tomu zrcadlu, ne, a prdel jako nic. No tak dobře, tak jsem si řekla, jako dobře, tak víš co, ten trik taky z Bravíčka, jako jo, takový jako, že prohnete se v pase, jako a vy strčíte zadek dozadu. Tak jsem se takhle rozhodla prostě, že půjdu. Bylo to top dokonalý. Vzala jsem si podpadkový boty, protože v balerínách by mě tlačily malíčky. Bylo léto, takže úplně super. No, už chci jít a teď mi došlo, ty vole, voňavka, já jsem se navonit. Takže jsem se vrátila zpátky do ložnice na svůj stoleček, kde jsem tady ty cerepetičky všechny měla. A teď asi 4 nebo 5 parfémů a teď si vyber. No hele, jako jeden parfém jako jsem měla, který fakt strašně smrdí, ale fakt hrozně, jmenuje se Angel. Jako je to smrad, že se krávy křiví ocas, ale prostě co nám holkám, jako jo, přijde jako prostě antisexy, tak pro chlapy samozřejmě strašně sexy. Takže jsem se tím navoněla, jako smrdila jsem, fakt strašně jsem smrdila, ani jsem se sama nemohla čuchat. Pak jsem se rozhodla teda, že už jdu, zamykám a říkám, ty vole, já si nevyčistila zuby. Jako jo, vyčistila jsem si je ráno, že jo, ale odpoledne už jsem si je jako nečistila. Takže prostě jako, tak jako sorry, ale jako ta zubní pasta taky něco stojí, jo. Dobře, tak prostě nic, náhrada, kabelka, tu jsem měla růžovou, samozřejmě podotýkám, že se mi hodila ke spodnímu prádlu. To, abych ladila, tak jsem měla růžovou kabelku, růžovou podprsenku, růžový kalhotky.
No tak jsem si vytáhla žvejkačku a dala jsem si prostě žvejkačku. Hej, normálně jako vlezla jsem do toho, jo, do taxiku, jo. Jako pecka, jako jo. Taxikář celou dobu čuměl do zpětního zrcátka na mě. Jako, možná sledoval jako cestu za náma, jako, nebo dopravní situaci, jo. Ale do prčic, ty vogo, já stejně vím, že čuměl, jestli mi sjede ta noha z té nohy, jak bylo teplo, ne, a jak se potíte, tak prostě jako je jasný, že prostě jako čuměl tam. No dobře, tak jsem dělala, že to nevidím, že prostě jako dobrý, dojedeme do klubu, bude klid, dojeli jsme do klubu. Hej, v klubu jako. Vlezu do dveří a všichni ty chlapy, ne, ten údiv, jako, ty vole, jako na můj hrudník, jako, hej, jako ty ponožky, to je fakt zázrak, jako přírody, jako, kam se hrabou, jako umělý prsta, protože těhle se můžete rychle zbavit. Dobře, udělali jsme to tak, že prostě jako vlezla jsem tam. A teď vždycky koukali, tak dobře, já jsem dělala jako takovou tu pindulínu, ne, tak jako prostě holky, znáte to, ne. Sedla jsem si na barovou židličku a jako barman na mě, co si dám, tak jsem říkala, že bych si dala jako sex on the beach. Byl by mi rozuměla, jsem chtěla nějakou chlapa na pláž, ale on prostě udělal koktejl. Dobře, já jsem čekala víc teda, jo, ale dobře. Dala jsem si drinčíka, viď, všichni furt čuměli a teď jsem si říkala, ty vole, tak dobrý, jako, to byl dobrý tah, jako jo, prostě půjde to jako dobře. Takže vlastně dneska určitě neskončím doma sama. Jakože, pak mi došlo. Doma sama, jo. Doma můžu skončit sama, ale s chlapem určitě ne. Ty vole, teď po pár panácích se vám bude zdát i netvor krasavcem, princem na bílém koni, ty vogo. Ne, tak to ne. Hele, můžeme skončit, ale u něj jsem si říkala, jo. Takže prostě jako tak jako popijem ten drinčíček, že jo, prostě jako, hele, občas jako jsem tam někdo přišel, jestli půjdu tancovat, říkala jsem si jako ne, jako prostě jsem ještě málo opila, jako dejme tomu čas, jako ono to přijde prostě. Dala jsem si další Sex on the Beach, jako on zase, jako mi nedal žádnýho chlapa na pláži, ale zase mi dal nějakou skleničku s drinkem, jako jo. Dobře, tak jo, tak jsem pila dál. Hele, tak jako piju, vič, jako prostě dobrý, ale chtěla jsem mi na záchod. No, tak prostě jako, dobře, tak říkám si, odskočím si, tak říkám tomu barmanovi, ať mi to jako nikdo nepije, ať mi to pohlídá, že nechci nějakou pilulku v tom mít, protože prostě potom bych dělala věci, které nikdo nechce vidět. On mi zapřísáhl, že mi to pohlídá. Takže já jsem se sebrala, hele holky, jako sama v baru, jako chápete to v klubu, jako úplně to není ideál, ale prostě co můžu dělat, kámošky byly na prázdninách, jako tak co jsem měla dělat, jo, tak prostě, tak jsem šla na tu toaletu sama, normálně bych chodit nesedá, že jo, protože prostě ne, to není dobrý, to fuj, Takže krásný podřepíček, jenže máte uplou sukni. Tu mini sukni, která je úplně uplá a vy furt máte ten vystrčený zadek, aby prostě všichni čuměli, že jo. No tak prostě dobře, tak já si, takový to, víš co, jako vytahuješ to nahoru přes tu prdel, ono to nejde, jako jo, prostě nejde. Tak dobře, tak já jsem prostě říkala, že teda to udělám jako tak, že prostě jako ještě jakože zase jsem jako zastrčila ten zadek dovnitř, ne. Nakonec se mi tu sukni podařilo vytáhnout nahoru. Tak do takového toho podřepu, ne, jako čuráme jako holky, vy to víte, jak se čurá v klubech, v bárech, prostě kdekoliv. Nikdo na prkínko, vždycky nad prkínkem, že jo. Tak jsem se vyčůrala, ale víte, co bylo divný, že všude okolo byla jako voda. Jsem si říkala, jako co to je? Tady něco prasklo, tak co jim je? Hej, normálně jako, tak jako utřu se, viď. A když už chci ten toaletní papír hodit do záchodu, tak jsem zjistila, že horní prkínko je položený. Takže ta voda nebyla voda. No nic, hele, prostě jako, to nepůjdeš, jako, nepůjdeš prostě, jako říkáš si, ty vole, co když někdo přijde, to nemůže být na tebe, naštěstí prostě nikdo, já jsem rychle běžela a sundavala jsem, takhle stahovala jsem tu sukni, ne, si předu prostě jako, ať už mám klid. Hej, přijdu do toho baru zpátky, ne, do toho klubu a ty všichni čumějí. Hele, oni nečuměli jenom na poprsí, jako na moje vnady, oni čuměli i na zadek, ne, tak si říkám, ty vole, tak jako tohleto je jako dobrý, tohleto jako se povedlo, protože jako hrudník a zadek prostě tady vedou. Hele, prošla jsem se párkrát ještě takhle jako okolo, nevzala jsem si ten drinčíček, víš, jako a chodila jsem s tím, jako, že tak jako jsem koukala, usmívala se, rozumíš, ne? Jako prostě chtěná blondýna, jako každej tě chtěl prostě, ale nejhorší bylo, že jako jste čekali jako mužský oči, ale holky, jako oni po mně sjížděli i holčičí oči. Hej, normálně ty holky byly úplně v úžasu, jako oni prostě jako takový to, to jsem si říkala, jako co neudělá, jakože prostě, co neudělá jedny ponožky, to byly tyhle, jakože fakt jako jsou dlouhý teda, protože jsou až pod kolena. Hej, tak jako prostě dobře,
Pak jsem si říkala, jako dala jsem si ještě pár drinků, jako jo, zatancovala jsem si sem tam s někým, aby se neřeklo. Líbil se mi tam jeden DJ, ale prostě říkala jsem si jako ne. No jinak potkala jsem tam jednoho, jo, ale prostě to je příběh potom na pak, jo. Každopádně už jsem toho měla dost. Drinků už jsem měla taky pokrk. Docela se to se mnou začínalo i točit, jako jo. Tak jsem říkala prostě, no nic, jako tohleto ne, jako musíme domů. Hej, jako šla jsem si zavolat taxíka. Jako, víte co? Dřív to nebylo, že jste si vytočili na mobilu Ubera nebo prostě Bolta. Prostě buď jste si mávli takhle na taxi, anebo jste šli do budky a zavolali si ho. Ale jako vzhledem k tomu, že to bylo v takové jako klidné části, tak tam taxíky vůbec nebyly. Vůbec to nechápu v té době, jako taxík, jako jo. Tak do prčic, jako kde to žijem, jako i když jsem byla mladá, já jsem se chtěla svet s taxíkem. Já jsem se bála jet sama. No tak jsem prostě jako jela tím taxíkem, chtěla jet domů taxíkem, tak jsem šla do budky. Hele, byla tam budka telefonní, takže já jsem použila tu kartu, ne? No, tak jsem vytočila nějaký to číslo, prostě, který tam bylo, že jo. Tam se mi ozval dispatching, říkám, helejte se, prostě já bych potřebovala tady prostě jako k tomuhle klubu taxíka a chci odvést domů, jakože řekla jsem domů. A oni se mě teda zeptali, jakou adresu. No tak dobře, tu adresu jsem jim udala. Takže jo, takže přijede za 10 minut, říkám dobře. No hele, občas jsem tam prošel nějaký chlap, ženská, prostě všichni po mě čuměli. Už mi bylo fakt trapně, já jsem neměla ani prostě plášť, ani kabát, prostě nic, jako jo. Takže já jsem tam stála, prostě ty vnady, ten zadek a prostě všichni čuměli. Hej, normálně jako neviděli nikdy bohyni nebo co. Jako mně to přišlo fakt strašně jako divný, že tady to prostě jako funguje, jako. Tak dobře, tak jsem teda jako počkala, přijel taxík, ale pozor, jako jo. Přijel taxík, já jsem do něj nasedla, už jsem si oddychla, říkám konečně, už mě nikdo nebude jako tady vůbec jako obtěžovat. Ani pohledem. Ty vole, a co myslíte? Jako, ty vole, jako, ten taxikář čuměl, furt čuměl. Já si říkám, ty vole, tak jeho práce je koukat dopředu, ne dozadu na mě, jako co na mě vidí do prči, ať se kouká dopředu, to je jeho práce. Ale mlčela jsem, neměla jsem chuť se hádat. Ale prostě jako když jsem viděla, jak furt čumí, jak se usmívá, už mi to bylo fakt blbý, tak mu říkám, prosím vás, jako já jsem si toho všimla, můžete přestat tak jako koukat, jako je to divný, jako mi se to nelíbí, vaše práce je koukat dopředu. On zastavil. Ty vole, jsem si říkal, tak a teď mě vyhodí a tady prostě jako uprostřed nějaký ulice, kterou vůbec neznám, ne? A on se tak na mě otočil a říká, slečno, jako je léto, ale vaše kozičky chtějí jít ven v ponožkách. Ty vole. Holky, jako v tu chvíli mi bylo fakt zle. Já už nevěděla, co mám dělat. Já jsem vzala tu kabelčičku a takhle jsem prostě jako jí dala před ty prsa, ne? Prostě říkám, a do prdele. Říkám, aha, tak to nevím. No dobře, tak jako čekala jsem, až dojedem domů. Hele, 20 minut cesta, bylo to nejtěžší, co to existovalo. Já říkám jako dobře, tak jo, tak prostě jako stát se to může, ale říkám si do prčic, ať už jsme tam, ať není žádný semafor, ať není prostě nic nikde, prostě ať je to tak jako, hej, dojeli jsme na místo. Jako vystoupím. A on ten taxikář na mě volá ještě ze dveří. Slečno, špatně jste si natáhla sukni, kouká vám celý zadek. Do prdele, chápete, proč na mě všichni v tom klubu koukali? Protože mi lezly ponožky spod prsenky a ještě mi koukal zadek? Jako to už bylo na mě moc, takže holky, žádnou takovouhle radu si neberte k srdci.